Dobrý den lidi, teďka hrajeme na rychlo nějakou hru na Robloxu, který se jmenuje Car Crash Simulator. A já vám teďka řeknu proč, tady to Roblox na rychlo, protože já to vám vlastně neřeknu, kdyby náhodou. Tak jinak projeme tady s tím Hondou, Pivikou a já vám ukážu mé oblíbené místo v tom, že tady jezdíme. Na takových chlipě tady lidi bourají s autama a když se tady otáčí, se mi půjde nějaký kamion a mě uletí až tam toho konflimu, tam ještě bych dál. A kam právě teďka jedu, to je téma oblíbené místo, kde já vždycky jezdím. Tak já se strašně omlouvám, já jsem jel na špatnou stranu, tak jedeme zpátky, protože kamera je úplně tam až dál. To skoro ani vůbec neměstě asi, nebo vesnici, já nevím. To je jako město, to je velký obchod však. Takže jedeme k tomu oblíbeným místu. Takže já vždycky s mým kamarádem ze školy, on má vždycky na tady a my vždycky hrajeme na Mechanic Roleplay. A tohle je moje oblíbené místo právě. A to vám tady ukážu, projdu to tady vám. Takže tady mám takový to mechaniku, to asi vidíte. Já nevím, co se tady stalo, asi tady se ohřelo auto nevadí. Tady máme takový ten železniční barák, který určitě není žádný železniční barák, protože ta hra nemá ani železničku. Ale je to takové vypadají ti železniční baráky čepku. Takže a tady mám takové ty garáže, který jsou nějak divně udělaný. Tady můžeme ty mezi auto, tady tam můžu tady je. Já mám tam to auto, tady tam jenom vleve. To je prostě tady ten gold card. Jo, já to vám ukážu, že to jako leve jenom. Vidíte? No, jenom takový jediný auto tam vleve do toho. A to mám všechno. A takhle vypadá ten dům, tak to vypadá. Tak, video skončí, tak dejte prosím odběr a lajkujte video. A všimněte si můj avatar, ten je oficiální. To je na tohle hru, že jsem to tak udělal. Tak, baba.